Přátelé, já vás zdravím. Tohle video bych nazval Největší hnusy z Itálie. Jo. A to jsou věci, které jsem si dovez, ale až tady v Čechách vlastně jsem si je ochutnal a řekl jsem si to ne. Takže jednak bylo takový ne moc dobrý, když to řeknu velice slušně, tady to víno primitivo, jo, tak to možná už ten název, že jo, jestli, jestli to tam vyrábí nějaký primitivové, tak se tomu nedivím. Potom, tohle to se jmenuje limončíno, jo, a to je taková sračka, že jako z citronů, ale já si myslím, kdo ví, jestli to vůbec jsou tam citrony, jako jestli to není nějaká chemie, v každém případě to chutnalo chemicky teda, jo. Takže Limončino ze Sorenta, ve kterým jsem byl. Mimochodem Sorento se mi líbilo. Jo. Sorento bylo pěkný. Ale teda tohle ne. No potom je tady takovejhle produkt Italiano. A to je pistáciový krém. To je taky sračka všech sraček. A aby toho málo nebylo, tak ještě tadyhle likér to z Benátek. Jo. Takže tohle to jsou největší italský sračky. A ode mě všechno, přátelé. Mějte se krásně. Čau!